emo nejsou. Jenom slzy. Janu čeká první den v nové škole. Tam vždycky zůstanou emo stylu a si všichni myslí, co chtějí. Co je komu do toho, jak vypadám? Proč vlastně emaři všem tak vadí? Jana v nové třídě cítí odstup. Franto, víš, jak sundáš emaře ze stromu? No to teda nevím. Přeřízneš mu lano. Emo, bu. 1, teď. To je ale roztomilá. Konečně emařka ve třídě. Vypadá tak krásně smutně. To je hustý, co, Dane? Máš novou kámošku. Se nevratíš dětím, co? Jsi ubahej, Tomíku. Zatímco co Daniel neúspěšně brání, koukne Jana neesměle po Tomášovi. Jak může být tak hnusnej? Přitom to je tak hezký kluk. O přestávce. Děkuju, že mě chráníte. To je jedno, ignoruje. Jsme na to zvyklí. Ne u jezera. Jdu se koupat. Ale Jana se najednou začne Ale najednou jí Tomík zachrání. Pojď ven, Jano, pojď ven. Ale Jana nedýše. Musí jí dát to mě říkání. Tomík jí najednou ale začne líbat. A najednou to vidí Dan. Ale pomoc! Ne, fuj, to byla nejhorší pusa, co jsem měla. Já ti dám. Dianu. Snad to pomůže naší lásce. A nakonec to přece jenom skončilo šťastně.